takový záchod, co to dělá si. Nejde to lepší, no vidíš. Dej to lepůst. Zase povel. Pojď! Výborně, to je ono. Teď je dobré. Výborně. To je všechno, co je ten pořádný pořádný na chystu. Není. Starší. Nože! Hej, dvojí. Výborně. Hej, ready. Výborně, no to je ono. Paráda. Vyhraj ho. Dobrý. Vyhraj ho. Dobře.